Patriku, klíčová situace asi hned po 25 vteřinách, je to tak? Tak kdo ten zápas viděl, tak určitě musel sám posoudit, jestli to červená karta byla nebo ne, a ten zápas byl ovlivněný už od začátku a je to proti Plzni. Takhle o jednoho míň, to je těžký a my jsme ten konec potom už nezvládli a myslím si, že by si Plzeň poradila, i kdyby jsme hráli v plném počtu. Bylo to hodně po psychice, vydržet to ustát, protože vám bylo od prvního těsní, budeme bránit. No, tak my jsme asi věděli, že budeme bránit i normálně, když bychom hráli v plném počtu a pak se to na nás tam valilo. Škoda, že jsme třeba nedali tu penaltu, že by ještě byl třeba ten zápas trošičku dramatičtější, ale Plzeň by si poradila i tak. Byl tam prostor pro diskuzi, protože byl otázka, jestli byl vůbec Honza Hodl poslední. Z mýho pohledu, já nevím, co si můžu dovolit říct nebo neříct, z mýho pohledu prostě já osobně si myslím, že to červená nebyla, posoudí to někdo jiný a tím to pro mě hasné a my jsme ten zápas odehráli tak, jak jsme to odehráli.